Olomoucký kraj ocení nejlepší stavby roku. Přihlášky mohou lidé posílat do 26. února do pořádající firmy Omnis. Soutěžit se bude v několika kategoriích. Vítěze oznámí porota v průběhu dubna na výstavě Stavotech. Oceňovat se budou stavby určené k bydlení a rekreaci, veřejné prostory, stavby průmyslové i dopravní nebo ty, které prošly rekonstrukcí. Porota zhodnotí jejich vzhled, funkčnost a například i vztah k životnímu prostředí. Soutěže se mohou zúčastnit stavby zkolaudované nebo uvedené do užívání od ledna 2019 do prosince 2020.